しい相手ですよね。Ale slyšel jsi Filip na to, na Kumbara, tam nic se musí šetřit. Proč jsi to tak nevytahuje, on Neď ti dám. Rozdej. Se nedíval. Ale neviděl toho. No toho. Ty vole, gol. Tutovka. Jenom podkopnou tuhle. To je dobrý, co tohle. Chci já na svou slabší. Tak, teď se zaboří do hnoje. Do hnoje, no. Už nevyleze. Byl odvážnej. Neví, co tam je totiž. To je sucho, kdyby bylo mokro, tak se tam proboží. Vola, zdal bys to? Vola, to ty vole, kdo tam brání? Předměřit si, tak.
ale tak to znělo krásně. Toho bych mohl nejít. Klučinovi, co chytá za Smířice a psal 6-0, že to bude, tak to se asi netrefí. Musel začít chytat asi. Tak řekl, kdo tam předí?
Oni se toho týmu. Ale je po maratonu. Dobře, dobře, škary. Oni se zranili. Celestého bych nechtěl hrát. Ty vole. Tak byla Filipa chyba, ale on nebyl. Ale podle mě Filip už to mohl dávno ukrojit, než ty spadl na zem. My jsme pochýšeli s těmi hráli v létě na nějaký kutřej. Ještě než jsem věděl, že bude hrát tady. Ty vole, říkám, to je postrej to, ne? Už tam kurva Tome, dělej. To je prázdný. Tam si kele a poběž. Vajer pracuje. Vajer tě zrovna ošetřuje. Doktor Vajer má prej. Na svůj to celý. To bude bolet zítra. Musíte rozejbat ráno. Tak on to rozejde při tom jeho, že? Parvo se to se ti to povede. Tejden bude umírat. Jo, tak jo, jo, jo. To je dobrý konec, ale Jsem bez těho vlastně nejde. Takže vůbec se to docílilo. Utáhlo. Ty králo. Já jsem chtěl, ale to, teď to zaunehal starý. Je čam! Druhá, druhá! Ty vole mu dá tyčku. Nevadí, pěkný to bylo. Nebyl. Teď jsem musel, že to bylo.
to byla... Já asi věděl, co dělá. Hele, to byla Ďurinovka. Vole, to si fakt jako zabrzdil špičku, aby to letělo lolika, ty vole. Tak ty piče, to je pěkný. Já bych to dával, hele, já bych to dával kolem. Já to neumím. To jste napravil do toho, vyměj. Já bych to chtěl, nebo, já bych to chtěl takhle brouknout, ale to že bych mu to do ruky. Já bych to z toho zuby, no. No, možná. Ale mě ta pirapka byla, takhle nerapka, přesně, ale když jsem tam hrál loni na podzim. No, to se nevidíš, ani když se to vlastně. Já jsem ten covidka proti Slávy, tady jsem hrál, ale dál jsem to ani neudělal. To Milan pošle. Fakt, opravdu, si pamatuju. Bude se na zápasu to kvůl, nebo když jsi dal, bude se mě. Trošku se na ně natlačte, pojďte veš. A už jsem tam takhle tu bůh připravený, aby bylo jeho trefný. Jo, my jsme to chtěli a poslední. Hoši, on je tvrdý na ně, bacha. On je jak skála. Výborně! Píčo! Ty vole, to je výdaz. Já jsem chtěl říkat, proč jsi to tady neviděl, to bylo rychlý. Nedobrý, to přistálo na nosu. Jak lepidlo tam? Bohužel. Už je kurva. Tak zase tohle, to je tak na 2 metry. Pojď mu středem, pojď! Tak to vyšel sem, vole. Tak to se přece nepřijde. Tak víš co, vypadíme jak píská. To jako to je nesmysl. Tak bylo takový, že se zrychle. Se zrychle, jo? Vymáš můj střídat, že to tak je. Zahrajte si! Pojď, že nechleší! No říkám, nejsou to. Máme, ale Počkej si. Yeah.
Natěsno. Oba natěsno. Je furt stejný, to si nepřipravil. Musíš! Já bude se neděl. Zbyla korona. Ten měl jak 90. No, tak to má furt. Není větší. Mary, vole, už ho to zajít za to dostaje, ale byl to ten balón, co to? Co šlo do návora? Já myslím, že jo. Je to nemožná, ale tamhle je někdo. A já myslím, že nešel, že zůstal u toho. A tam. Zůstal. Jo! Jo! Ostej, co projdu. Jo, on tam je. Nebo... Ten člověk myslí, že... On ví, pro co jde. On tam má batak, on si ho veme domů. On to tak narval. Víš já. Nevadí, nevadí! Kus za kus. Dobře napadá. Kus za kus. Bejt doma se stanou, že jo? Se dá hodně, on si vzpěchali třeba desítky. Tak to nikdo nedělá. Strašně jenom, že poplatí to. No asi, no. 25, tak už to nikdo nedělá. Musí dostat třeba ten pady, aby si se pustili. Bohy! To je pak takový kvůli třeba. Já bych řekl na rok možná. To je hodno, to je hodno. Dobře, Peťo. Vyhrajte si! Zahrajte fotbal! Jdeme, Šelest. Obsaď 8! Před! Ne, ne, 9, hej! Nemusíte za každou cenu dopředu. Hej! Dej to na zále! Co je? No já to taky neto, abych nepískal ani jako na jednu stranu. Jurni, běž tam! Ale ono to se píská, to je na zemi a do místu či náhodou tomu to píská. Jurni, otoč! Já vím, ale je to hrozný, je to prostě píčovina úplná. Jako když stojíš a hraj, kdo to narazí, tak holuješ, vole. No, vidíte jo. Ale jestli nebudete, když se to zamít, prostě.
Ten stál vlastně. Já bych to nechystal ani jedno. Taky mě to se teď toho brance udělal. Jo, samozřejmě. Se měli být jít na rozdaný balón. Teďka to je nekopné. Teď už to je takový pouťák. To je už asi třeba 5 lidí. Ten má takový nábor. Vole, jsem mohl nosit, že vyhrál 5-0, vole. Už je bůžka, vole. Vole, tam se nic není. Tak, to je na úděl. Jo. Ty spadal.
Hej, ale na kartu, ale! Nebude hrát, ty si to všimnou, že to mohlo být na týdne. To snad vidíš, ty. Za hovno kde kartu, ale... Roztáhni! Thank you.
60, 65 km. To je kus zajíčí. No, kus zajíčí. To je skoro u Mnichova hranice. No. To máš na Boleslav? Pak zahneš? Ne, pro ně jednoduše je normálně na Jičín a zajíčí nemáš v odvočku, přes jednu vesnici je sobotka. Máš na Boleslavky? No, pomůžu to jedeš, to uplatu tam. Třikrát, takže někdo by musel jít vedou, víš? Ten druhý, jo, takhle. Ten někdo neřekl, takže máš u vás smlouvu. Takže mi je přidat pět lidí, ale ve třech, dám se. Nebo o půlce můžeš, a se nepočítá. Gol. Přidající, málo. To ani nedal. Přidající. Šubi prej Olomouc dvojka, jo, hovno, už 2-0 prohrávaj. Šubi taky, nevím všechno, vole. Šubo má dost peněz, jeho to nebolí, vole, tak je to bér, vole. To je pizzera teďka, ne, vole. To taky není sáří, že když to taky není vše moc tady. Zane, vše vědu, vole. Ty to mám baráko. Co, Šuba? Jo, to jsou tak, vole. 3-5, vole. Se zváděl to nemůžu, jo. Tady všichni jejte, pojďme za baráko, to dá za lokálu. A jestli poslední Já jsem to řekl. Já jsem chytal na poslední slovnici, jak jsem nedostal gól. Není to koncert klasický.
chybí. Já to pravda, no. Filipe, nebav se s ním, díky to za to nestojí, vole. On to totiž Karel dával jakože, aby to rozebral. Hraj si s Karlem, musíš se zahrát. Ty vole, Karle. Karlo. Zahraj si. Ale proč to dává nejslabšímu článku, bych řekl. Jako. Takže za pať pámu, oni už nevyhrají. Já nejslabý článek. Zahrajte. Zahrajte si, zahrajte si fotbal. Děkuji. To vodka už lehce. Michale. Aaaa! To byla červenou, slab si na balon. Že to je suky, on říkal, že zítra nám to zalije, já bych to zalil dneska. Ty fleky aspoň. To bude každý konvičku. Pojďte mu pomoct! Čavo, čavo! Dírej! Jo, taky jsem tam nečekal. Teď Marťasovi. Tyhle Marťasovi do hlavy, vole. Ale Michale, tam není teda. Jo, jo. Vypracovali bandy, ale nevidíme. Dneska to nevadí. Thank you.
Počkáš, hore jdou ze jiště, ale... Tamhle můžu. Hore? Jo. Jo. Pětmula bylo... Na to se hore nebylo. Tam jsme čekali jako...